den? Mohu nabídnout něco z našeho nápojového lístku? Káva, čaj, limonáda, pivo? Ne, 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 děkuji. Aha. Dobrý den, něco z našeho jídelního lístku? Výborné dalmácké čufty. Ne, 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 děkuju. Pavučinky vymeteme? Ne, děkuji. Ne. Nabídka lékařských služeb? Ne. Plombičky v akci? Ne. Na dlouhou cestu anestezie? Ne. Odvázat chámovod? Ne, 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 děkuju. Zdravíčko, šéfe. Údržbářský práce. Ne. Vypnout koženku na srdce, co? Ne. Ne. Děkuju. Tak poštelujem trošku klímu, co? Ne, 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 děkuju. Prknem na okno, co? No tak dobře, tak tady ten stolek se trošku tak šmrdlá, tak se na to podívejte, no. Já věděl, že se nakonec domluvíme. Tak na to mrknem. Jo. Tak. Pic, pic! A je to. To je rychle kouká. No jo. Tak, milý zlatý. A máme to za 1500. Prosím? No, tak 1020. Dobrý, dobrý, dobrý. Dejte mi 5 kilo, ať nežeru, co? Moment, ale já jsem si nic neobjednával. Vy jste se dobrovolně sám nabídnul. Tak neobjednal, když jsem vám teď šteloval stolek. Teď ten stolek není ani můj, ten je toho vlaku. Jaký vlaku? Co to melete? Takže vy nezaplatíte, jo? No rozhodně ne. No tak v tom případě jsem vás rád poznal.